Čau, lidi, tady Nemluvá hraj a dneska vítám u nového videa GTA San Andreas. A dneska si zkusíme udělat reálný život GTA San Andreas, jak by normálně šel s takovýmhle s oblečením a prostě co můžete používat v normálním světě. Zatím nemám všechny produkty, jako třeba obchod se zbraněma, prodej aut. Nemám ještě takovéhle věci, to se bude získat postupně, protože tady musíme dělat ty mise a od tady toho levelu už to je strašně nějak těžký. No a já jsem se prostě, počkáte, já se kouknu, jestli mám tohle. Ne, nemám tady autoservis. Mám blbě, tady to je blbě, počkat, není. Nebo jo? Počkat, když tady takhle pojedu. Jo, ne, není to tady, takže nevadí. Podle mě já si tady půjčím, CJ si tady půjčí auto. Já jsem se rozhodl, že prostě nebude originál CJ, prostě to bude normální. Prostě to bude takový ten normální občan, který se bude jmenovat normálně, nebude se jmenovat originálně Tom. Bude se normálně jmenovat CJ, jak se prostě jmenuje v reálném životě. Myslím, že tohle asi byl nějaký ten přestupek. Nevím, jestli normální člověk má... Počkat, jenom já tady teď asi nějak vystřelím. Já vyjedu na nějaký bezpečný místo a vystřelím tady ten... Protože mi to tady překáží. To tady právě překáží, když hraju... No, myslím, že... Asi tady to můžu vystřílet. Ale radši zastavím. Dobrý, vystříleno, všichni utíkají. Já nic, CJ nic neudělal. Tak jo, myslím, že bychom si první mohli dát... Asi si první zajedem, kam si asi můžeme zajet, bude... Oblečení máme, tady dole máme zbraň, ale to není žádný obchod se servisem, jako se zbraněma, tam je nějaká prostě zbraň, prostě dostanete jednu zbraň, a což je ten normální pistol. Takže já nevím, já bych si asi zašel koupit asi nový barák tady u toho. Jo, podle mě to je úplně normální. A tam máš zajedu, počkejte, on tam něco měl. Tady dám zpátečku, bla. Proč se ptáte, že mám, jestli se ptáte, proč mám jiný skin, tak to je kvůli tomu, že CJ potřeboval jinou úpravu, protože být docela dlouho v jednom oblečení podle mě není ani dobré, ani ve hře, ani v realitě, takže tady jsem si asi vybral docela blbou cestu, mám být jako normální člověk, tak budu jako normální člověk. Takže musím jezdit po silnicích. A vrátím se k tomu tématu, který jsme rozjeli, že prostě nebude asi týden v jednom oblečení. No a asi takhle. Nebudeme se nikam vloupávat. Prostě takový ten normální život. Jak bych to řekl. Prostě normální život toho. Prostě CJ. Úplně normální život prostě. Tady se takhle zaparkuju. Jo. Parking, dobrý, koupím. Ale jakože je to normální život miliardáře. Jako normální život miliardáře, protože chápete. Nejde tady, aby byli takhle dělaný. Děkuji vám za... Pane policajti, prosím, odejděte. Ale pane, ale. V příští videu bychom si mohli dát třeba život gangstra. Úplně prostě má život gangstra. No. A jako CJ a normální život budeme taky muset mít povolání. No a to asi půjde tím... Asi se staneme hasičem, podle mě budeme asi hasič. To je tady prostě že nejlepší, jakože pro něj asi fakt, co to bylo, tahovka, hele tady. Rovnou tady můžu udělat, hele ne, kluci, prosím vás, ne, au, pane, díky, pomoc, tady si nějak zastaví, já musím utíct, au, nyní za chvilku zabijou. No a tak normální život bude podle mě i se bránit,
Tak jo, můžeme se proti bránit. Ne, můžeme se bránit, pane policajti. Musím nastoupit do auta, ale už mě necháš. Nech mě už. Vůbec. Policajta, ale asi nezmůžu zmátit. Ale já tady vemu auto, jestli vám to třeba nebude vadit. Já si musím vzít auto, aby mě třeba... Ne, já tady prostě už budu muset nějak bránit. Na levá, pravá, levá, plesk. Ale nezabiju úplně, jenom musím utíct. Vlez do auta a takhle se ní necháš zatknout. Ke mně přijde policajt. Sakra, si ze mě jako děláš srandu. Já chtěl do ta auta, prosím vás, pánové. Prosím vás, do toho auta si už můžeme konečně, prosím vás, vlízt. Ale už mě nevytahuj. Sakra. A už mě můžete... No, já jdu do toho. Pánové, ne... Dobrý, zemřel jsem, úplně v klidu jsem zemřel. No, takže podle mě tohle ještě tady chybí trošku ta normalita, jak na to tak koukám. Takže ještě nějak to tady ještě má ty krapec, ty nevýhody kvůli tím gangům. No, a já si jdu pro svoje, jak bych to řekl, pro své povolání. Jo, úplně normálně. Tak pojď, CJ, dělej. No, tady jsou ty gangy, tady se budu vyhýbat. A sakra. Utíkej. Nechci hned poprvé v práci zabitý, ještě bychom přišli nějak pozdě. Tak to ne. Vždycky tam budeme nějak asi být na 8. práci, každý den na 8. Teda na 9, protože už je po 8. A když můžeme se spustit podle mě o půl minuty, jako o půl hodiny. Ale my jsme se dali přesně v 9. Takže úplně v pohodě. Tam nahoře máte čas. A já si myslím, že můžeme vyjet. No, tady to ne. Jo, máme tady první výjezd. Jo, dobrý, sirény fungujou. Jo, já chápu, jak toto funguje. Nevím, ty policajti. Nejdu poprvé. Jo, tady bočka, teď. A sakra, pánové. Tak jo, máme jedem dál. Můžeme tam jít pardon, ale já jsem rychlá sanitka, já musím rychle reagovat. Pane, ještě budu troubit. A vím, když stojí, tak se neuhýbaj. Tady je vojenský jeep. Ten si musím vzít potom. Ale jakože, fakt je to vojenský jeep. Kdo by si nevzal vojenský jeep? Řekněte mi, sakra, měl uhasit jeho. Pánové, nezemřete, jo. Podle mě, no, už to skončila. Říkala jsem v 10, tak v 10 skončila. A kdo by nechtěl mít vojenský jeep? Řekněte mi, kdo by nechtěl mít vojenský jeep? To je vojenský jeep tohle, to je vojenský jeep, vám říkám. A kdo by nechtěl mít vojenský jeep jedině? Prostě nějaký. Povolání jsme už dokončili, má se stojí auto. Je naše, podle mě, uhasili jsme ho, tak bude naše. Ale nechtěl jsem tohle dělat, ale tak když vidíte na silnici Jack, který tam má se někam respawnout, nebo ho tam prostě, no si ho prostě vemete, jako asi, pište mi to do komentu, pardon, vy jste mi zničil mýho, jo, hned budu to zkoušet to, tak sakra, tak už jeďte. Děkuji, já nesmím porušovat přece zákony, to je zelená, ale tak jeďte chlapí. No je tady asi obědu. Nemám na ní čas dneska. Musím to vzít tak krátkou. To je dneska den. Napište, jak se dneska máte. Tamhle možná si pojedeme dneska koupit nový barák, takže tam podle mě můžu nechat jeepa, pokud by to nebyl Big Smoke. Já si potom asi koupím i barák u pláže, protože je to prostě barák u pláže. Kdo by nechtěl mít barák u pláže, tak ať mi napíše do komentu. Kdo by nechtěl mít barák u pláže zadarmo? No tak, jakože zadarmo úplně ne. Což je 12, ale prostě je to barák u pláže. Kdy v životě se vám nabídne takováhle super barák u pláže. Je to tenhle barák, ne ten vedle, já jsem si vždycky myslel, že to je ten vedle. No a v podstatě
No, ne, nebouchej do toho auta. Je to tvé auto, CJ, není to nikoho jinýho. Vejte, jedem. A sakra, no to auto je zničený. Já si dám... Počkej, já vím, kde. Ono to je někde tady. Jo, vím, ono to je tam hned. Jo, trefil jsem se strašně dobře. No, musím jet. Na, sakra, on mi zničí. Jo, tyhle gumy, myslím, že jsou úplně vystužený. Jedem. Tady si nenechám líbit, to by si nenechal žádnej líbit, žádnej specialista. Tohle auto je jediný dobrý auto, který prostě, když se to má prostě neprůstřelný gumy. To by nechtěl tohle auto. Hele, mě docela začíná bavit práce hasiče. Práce hasiče mě strašně baví. Teď, když můžu dostat takovýhle dobrý auta. A kdo by nechtěl mít takhle dobrou práci. A dovolení, pardon, tak tohle jsem se trošku nechal uníst. To asi nezní pravý občan. Bacha, prosím. Tak a takhle se taky nechová prej občan. Ne si mi převrátit to autě. Hej, tak už přestaň. Jeď. Ne. Musím přijet. Jedem. Vyjíždím. Teď to není normální. Tyhle se nádražky bacha. Nikoho tady teď nepředu. Nikoho nepřijíždím. Nashledanou. Myslím, že tady už můžu být v klidu. Tady se mi slušně nic nemůže snad stát. Tak jo. Já se ozvu, až tam budu. Tady, jo. A jak vidíte, tak si koupíme tenhle barák, který tady u pláže. A rovnou tohle auto může stout, tak je dobrý písku. Já se to teda trošku, tak 30 000 stojí. Pro nás to vždycky nejde tohle spíš si s milionama, ale jak já si třeba můžu spíš s milionama. Já to radši jim do garáže se nový opraví, takže autíčko. Další autíčko, takže ta bude tam mám ale lepší, já mám lepší než vy. Tohle auto je zlatý důl, podle mě tohle auto, kdyby se chtěl koupit, tak bude stát tak 5 000 tady, ale jakože já mám neomezený rozpočty tady. Do Sweet Girls si to uložíme, yes, OK. Dobrý, jdeme. Veď se jdej. Tak jo, auto tady už nejsou. Tak jo, mám krásný autíčko. Jo, občas se omlouvám za lag, tady takový, mám tam ty módy. Už jsem se, že to je párník. Jak na to koukám, tak rychlost nic moc, ale průjeznost trénem se dá počkat, tak to zkusím rovně tady to. Hned kousek tady odsud je... Aha, nechcete mě krávnout, že chcete. Tak to si teď měl jako ofousti říkám. Jo, vám to jak říkám. Tak jo. Tak dělej, jeď, ten mikrofon, jeden blboj, mikrofone. Tak to asi nebude moc mikrofon, podle mě. A ten policajt, já je moje budu udávat, já jsem armáda spásy, bacha na mě. Ale to je krásný auto, když to tak budeme, to je krásný. Já jsem tady chtěl věci kopce, tak to jdu před. Jestli ten policajt jde na červenou, no tak to není, já jsem armáda spásy. Jestli to vyjede. Ne, normální auto podle mě. Jakože asi bude mít nějakou tu abitku jako silnější motor, ale podle mě to není nic moc. Proč mi a tak ať mi neskáče příště pod kola? Pod kola mi normálně skočila. Tak bacha, jo? Bacha, já ti říkám, že máš jet radši. No tak tady to je moc blbý. Já tím radši ujedu, že tady to je a slušně. Jako jeden slušně. Moc slušně to zatím nevypadá. Jak se ale vždycky zabrzdí, to je hodně dobrý auto tohle.
Tak jo, jedem. Vůbec se nemlouvejte. Tak, hop. Dobře. Já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo být všechno. A čau.